Ahoj děti, strana nadepsaná Ž4 je zakončena čtvrtým cvičením a tento typ cvičení zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se a řešení určitě porovnáme. Tak máte hotovo. Teď se pustím do práce já. Musím přečíst zadání. Nakresli ješka. Ježka mám kreslit. Tak dobře, nejdřív se ale podívám na vaše obrázky, jestli tam neuvidím nějaký nápad, jak to nakreslit hezky a jednoduše. Hele, tohle se mi líbí. Tak, jak jsi to udělal? Nebo co to je udělala? Já nevím, to je jedno. Tady si udělá čáru, potom takhle č... Ten čumáček, počkej, ukáž, jo, Očičko, ouško tlamíčko, a teďka je to ježek. Takže klikatá čára budliny na celém těle. Tak, klikatina, ještě budliny přidáme sem. Tam jsou taky. Tak, a teďka. Jedny tlapky a druhý tlapky. Hele, to vypadá jako ježek. Děkuji za pomoc. Ten se mi líbí, jsem spokojený. A co vy? Já si myslím, že také. Všichni jste se snažili.